Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Zeta Galvin s dalším dobrodružstvím ze hry World of Warcraft. Jsme stále ve Stone Talent Mountains. Podíváme se tady, co pro nás má hospodská Alithia Fellowmer. Fellowmer. Lord Fellowmer. Hohoho, to je paní, dcera, něco, příbuzná. OK, co pro nás máte, Alithia? Přípravy na budoucnost, otrávení cestovatele. To jdeme zase do toho lesa, který je otráven pavouky. To nám tam přesně, musíme zabít tu královnu těch pavouků a teďka nazbírat ještě nějaký ty jejich pavoučí jedy, abychom dokázali vyrobit protijed pro ty otrávené cestovatele. Jihozápadně odsud přes Sishir kanion ruiny Eldretharu. Poklady, kterých se smrtelníci nedotkli po tisíce let. To zní zajímavě, to tam budeme prozkoumat. A jsou tam asi nějaké neklidné duše, takže to tam budeme muset trošku vyčistit, máme tady jaké vězení. A budeme si tam muset podívat, co tam je teda za bordel. A tady máme a budeme muset nazbírat nějaké starožitnosti, co tam najdeme. Takže to je... Prvé asi budeme řešit ty pavouky, protože to si myslím, že je takový lehce zásadnější problém. Když tady je takový přemnožení pavoukama a místní cestovatelé to jaksi nezvládají. Jsou otrávení. Takže to budeme řešit. Tam ještě nějaký denní quest, ale to už jsme pravděpodobně dělali. To bude pravděpodobně pomocí toho robota zabít ty útočící parchanty tam. A to je asi zbytečný to dělat. Myslím, že to není vůbec podstatný. Tak a už se sem dostáváme, tady koukám celý les pokrytej pavučinama. Hele, tamhle je pavuk nějaký. Pojď pavuku. Webwinder Hollow. Ale to je ten Webwinder, Venuspitr, ale vypadá jako... A plivet! Mortal Coil je instant, aha, a ono dělá, co dělá, Horfice, Flink, OK. To je takový jako spíš taková záchranná brzda, asi si myslím. To je hnusný pavouk. To je moc hnusný obrovský pavouk. No to jako nevím tohle, to teda, ale počkej, to asi jdeme pryč, protože fuj, nope. To jako teda asi ne, hele. Chudáka malýho Galvina tady pošlou na takovýho obrovskýho hnusnýho pavouka. Co to je? Teď tam mají armádu alianční a pošlou chudáka Galvina. To je teda opravdu pěkný, hele, co jsme to získali? Fix Spiders. Některý tyhle ty se docela dobře prodávají na aukci, protože lidi tady ty malí pavoučci, ale ona jde sem, tak půjdeme asi na ní. Aha, mocného Galvina. Tak pojď. Fuj. Fakt hnusný pavouk teda. Já myslím, že to je jako asi nejhnusnější pavouk, kterýho jsem zatím viděl ve Vovku. Fakt jako asi ten nejhnusnější ze všech.
Tak, ještě zabijeme pár jejich dětíček a bude. Tady tohle stoce. What the fuck? Ah! Oni lítají ze zhora. Cože, on zabil králíčka. Ty parchante. Oni jsou jako, a jsou tam vidět, nebo se tam prostě spolnou? Tam nejsou. Támhle jsou, a támhle je, aha, oni jsou tam takhle smotaný. Aha, tak to jo. Tak ještě. Tady chodí za mnou, ty parchanti můžu nějak... Nemůžu. No, to je jedno. Tak, máme nazbíráno. Máme tady ještě něco dělat? Nemáme. To je super, to jsme pozbírali. Všechno, co jsme potřebovali. Teď budou mít dost těch váčků jejich jedových na to, aby udělali protijed. Zachránili tak několik nebohých cestovatelů. Nemůžeme to zjít přes hory? Nemůžeme to zjít přes hory. To musíme v oběd zase. Ajajaj. Jo, on je tam... Aaaaaa! On je tam to? On je tam... To je jako past! Aha, já už to chápu. On je tam chycený ten králíček, vždycky chudák... v pasti v podstatě. Tady ten orel. A v té pavučině ten je chycený. A vždycky, jakmile člověk projede, oni tam lákají, že jo. Člověk, ježiš, malinký se králíček, chudinka malinký, tam přijde a skočí na nějaký obrovský hnusný pavouk. A jsme v Siširském kaňonu. Přijíždíme do velice starodávného, starobylé území. Kam údajně tisíce let nevkročila stopa nebo noha smrtelníka. A my si tady zatím natěžíme trošku mědi. A vypadá to vskutku na vzácné starobylé ruiny, které teda už mají to nejlepší za sebou. Zde jsou duchové v podstatě, duše. Máme vězení. Aha, oni jsou posedlí. Oni jsou posedlí. A my je tím vězením... ...toho ducha... Dostaneme z nich a můžeme ho zabít. Takže v podstatě vymítáme zlé duchy. No výborně, no výborně. Vlastně si můžeme vyházet, to už asi nebudu potřebovat nikdy. Ale tady jich je. Oh, to je nějaká rada. Mí přátelé, mí kolegové, hoďte se do klidu. Asi takhle domluví teda tisíce let staří. Nedávné snížení našich magických sil... Je zhodnocováno, jak během toho, jak mluvíme. Ale jdeme dál, protože tohle nestíhám překládat. A to je zbytečné, abych přeložil vždycky dvě první věty a zbytek bychom se nedověděli. A tady je parchant. Musíme ho ale dostat ten zlý, toho zlého ducha musíme dostat z toho těla. Toho těla, který je vlastně taky duch. Takže jako v podstatě duch v duchu, nebo? Asi něco takového. A tady byla hodná duše. Budeš litovat svých akcí. Svých činů. Je to dobrý, že tam je vidět ta tvář. Počkej, on mě pronásleduje. On mě pronásleduje. Nech mě bejt, ty duše, ten nos tam, to je dobrý, jsem si to nikdy moc nevšiml. Člověk 10 let hraje vovko, a těch věcí si nějak jako moc nevšímá a bere to
víceméně automaticky. Highborn Spirit Bound. Aha, ty předchozí se nepočítali, až teďka je to... Teďka... Počkej, ty na nás neutoč, protože tebe potřebujeme. A výborně druhá. Co pak nám povíš? Budeš litovat svých činů, dobře. Tak jo. Ale tady jsou dva hezky takhle spolu, tak oni spolu asi něco mají, mezi nima něco je, tak je osvobodíme zároveň. Tak asi ne. Zkusíme. Seat of Corruption. Výborně. Ježišmarja, tady lítá i. Ale počkej, pane, vás taky chci osvobodit. Výborně. To se povedlo. Co je to za čáry máry? další, super. Ještě jednu. Ještě jednoho zlého ducha. Počkej. Jo, já musím sbírat ještě ty reliky, sakra. Já si tady takhle procházím a vůbec nemyslím na to, že musím sbírat tyhle jejich... No. To se nepovedlo. Ten to nevzal moc dobře. Ten náš pokus o osvobození. A tenhle tak taky nevzal moc dobře. Dobře, tak... problém je ale, že budeme muset ještě najít někde nějaký ty vzácný artefakty. Co to je? Cín, to nepotřebuji. Tady leží. Hele, tady je tenhle. To by mohl být... Ten minule vyšel. Tak to by mohl být... Míru milovný. Nebo taky ne. Kde jsou nějaký ty vzácný? Tady je jeden. Dobře, super, máme jeden. Už jenom, teda dva už máme dohromady, už jenom šest. Ten tady leží, odpočívá, jak ho zkusíme překvapit. Třeba se nestihne. Nebo taky je stihne. Dobře, tak nic. tyhle questy mě vždycky dostávaly. To prostě bylo... Nazbíráte 4 z 5 a pak hodinu tam chodíte, hledáte a nic. Počkej, holka, no tak to je jedno. A nebo to dělám blbě. Ale dělám to stejně, i jak jsem to dělal předtím, kdy to vyšlo. No prostě ten drop, takzvaný, když to není úplně drop, je takový blbej. Řekněme. Tady jsou další reliky. A oni jsou i ve vodě. Aha! 5 z 5, super. Tamhle, ve vodě. Musíme si jít zaplavat. Galvin si bude zaplavat. Radši si asi vyčarujeme podvodní dýchání, ať se neutopíme. Se trošku zapomeneme třeba. Tak. V tomhle to má nejlepší druid, protože se... přemění na to hnusného zmutovaného lachtana, nebo co to je. Fakt hnusný ten lachtan. A hezky má kolik? 50% a víc swimming. Nebo pak pomocí těch glyfů se to dá zvednout na nějakých 100 dokonce. Jo, ježišmarja, ještě že není nepřátelský. Tak, ještě jeden potřebujeme. Tamhle, super, tak, máme všechno, co potřebujeme, tady nějaký pohár, výborně, a můžeme jít zpátky do Vinčírské pevnosti, třeba už dostaneme nějaký úkol zase někam jinam, třeba nás zase trošku posunou na té mapě, protože kde tady co máme, no tady je tohle z toho. A je tady pak tenhle, ta základna, a pak jsou tady ještě dvě alianční. Takže je možné, že se posuneme někam dál. Ale kdo ví, třeba je tady ještě dost questů. Tak, my máme tenhle ty talenty rozhozený, glyfy si můžeme dát, no.
Ale co bychom si dali? Oh, hele, tohle to není špatný, ale ten Major Glyph, a já můžu jeden Major Glyph. Siphon co? Siphon Life, že mi to Corruption mě healuje zároveň, to jako není vůbec špatný. Nebo můžu zvýšit heal u toho Drain Life, ale já to Drain Life vůbec nepoužívám. A jmenuji Demon Training, což je i zlepší ty schopnosti těch démonů. A případně třeba tady Voidwalkera udělá, zvedne jeho armor o 10% u Impa, hele tam nebí. U Impa ten čas, který potřeboval k vykouzlení Fireball, Fireboltu o 50%. And fire in burst a ve třech, wow, cože? I když tohle je jako si myslím spíš vhodný pro Demon Locka, že jo? Ne pro nás. Počkej, jedu správně? Možná? Ne. Jsme zabloudili, Galvine, tady nevědeme. Tady možná? Co? Ne? Ach jo. Musíme to zase vzít zpátky, že jo? No, my jsme blbě odbočili, no, já tady koukám na glyfy a blbě jsme odbočili. Ember Tap, a to je jenom pro Destruction a Minor Glyphs jsou všechny zamknutý. Ty Minor Glyphy, ale dřív to bylo jinak ty glyphy udělané, já si to už nepamatuju. Dřív to bylo jakoby Major, byly tři, že jo? Celkem kategorie těch glyfů. Protože byly takový ty jako ty hlavní, úplně ty nejlepší. Pak byly takový jakože dobrý a pak byly spíš takový sranda glyfy, jakože třeba co to bylo? Mága, vám to změní polymorf. Třeba z ovečky na prase nebo takhle. Ale to dřív, to je taky jako, to dřív byl quest, že jo? Když jste hráli Vanillu, nebo možná Burning Crusade, nebo spíš Vanilla, myslím, že to bylo už od Vanilla, snad nevím. Když jste byli mák, tak byl quest v Asšaře. Tady byl někde quest, tam je taková, než to tady teda celý se změnilo úplně totálně po kataklizm, tak tady byla věž mágů a tam se dal splnit nějaký quest a dostali jste jakoby svitek, který když jste se naučili, tak jste měli místo polymorfa ovečky, polymorfa čuníka. Něco takovýho tam bylo. Vím, že ještě pak šlo udělat polymorfa želvu. Tak, přípravy na budoucnost, výborně, tak máme všechny ty sáčky, váčky, prostě ty jedový od těch pavouků, jasně, máme to. A tak to máte dost zásob. Hele, jak se raduje. Tak, to je všechno pro ní. Tady kapitána Kozaka, to jsme pomstili, zabili jsme tu královnu hnusnou. Northwatch by se hodil mocný gnóm jako si ty. Já vím, že jsem mocný, já jsem přece Galvin, nejmocnější warlock v současné chvíli ve Stone Talonu. dostáváme pěkně na frak v jižník Barents a potřebujeme tvojí pomoc. Zajímalo by tě pomoci Alianci? Ta bomba, jo, to je problém, ale s tou talo není zrovna výkladní skříní. tohle místo byla prostě skládka už než horda. Už než jsem se dostala horda, začalo to tady ničit. Nechám ti na výběr. Jestli nám chceš pomoct v Barents, tak si vezmi mého koně Blue Steela. A ten ti dostane přes orkskou blokádu. To je zajímavé, ale počkáme, ještě si to tady rozmyslíme, tady vrátíme ty další questy. Já myslím, že bychom se mohli dostat do Barents. Tam je to teďka taky takový změněný, je to tam rozdělený teda, což si myslím, že možná chyba, to ztratilo trošku ten
ten duch toho, těch Barents, to je fakt taková ta příznačná oblast pro hordu. A i pro alianci, protože jsme tam vždycky hordáky kempili, když jsme měli 60. Jsme měli 60 a tier 2 armor, tak jsme tam v Crossroads vraždili jednoho hordáka za druhým. Ach jo. A ano, našel jsem ty artefakty výborně. Takže Valdurian bude potěšen, ať už je to kdokoliv. Ale rád jsem pomohl, díky za ty peníze. Cože, ujišťuji tě prostěáčku. Ty duchové, které si zajbul, jsou vlastně se dočkali klidu. Nenech se jejich protesty ošálit nebo pohnout. Cože? Jaký prostěáček ty, Valduriane? No, tobě jsem hledal ty artefakty, no ty bláho. To víš, že jsem tady, jako snad vidíš, ne? Jsem tady na svý obrovský motorce před tebou přímo. Málem jsem ti přijel nohu. Nechci, děkuju. Ježišmarja, co se stalo? Proč mě všichni zvou? Na co čekáš? Na osobně mířenou pozvánku? Lord Fellowmer nás čeká, tak jdeme za Lordem Fellowmerem. Tak to snad řeknu, než na mě začnu řvát, ne? Ty jsi taky teda pěkně namyšlený parchant, elfskej, ušatej. Ty elfové občas jsou teda... Lorde, asi si tady vysednu z motorky. Tak co pro mě máte? Je dobré tě vidět znovu, Galvine. Mám pro tebe nějaké zprávy z Mirkfalonského jezera. Hele, Mirkfalonské jezero je co? Tohle, kde je Mirkfalonské jezero? To možná nemáme. Tady je možná Mirkfalonské jezero. Mirkfalon. Těžko říct. Scout Commander Barus, který je v Mirkfalonském postu. Na Mirkfalonské základně na severozápadě spatřil hordskou bombu. Kromgarův horkovzdušný balon s připojenou bombou je v současné době v goblinské v podstatě u goblinský benzínky, řekněme. U Mirkfalonského jezera. Tohle by mohla být příležitost, kterou potřebujeme to zničit jednou provždy. Pozbírej si své věci a přesuň se. Výborně, no, takže... děkuji za slova chvály, Lorde Falumére. Nechci tohle z toho, ten denní quest už nepotřebuji. Tak, no, to je zajímavé. Tak máme na výběr tady, buď to pokračovat tady ve Stone Talonu, což jako... Takhle, máme level 30 a Stone Talon je 25 až 30, no, takže spíš asi si dáme, dokončíme si tu ten quest s tou bombou, abychom tady nenechávali takhle nic rozdělanýho a opravdu dokončili, co jsme tady rozdělali, aspoň s tou bombou. No a pak se nejspíš přesuneme do Barents, kde nás čekají nějaká nová dobrodružství. Tohle se taky musím teda zbavit, už začíná být přeplněný. A Barents, to je možná jižní Barents, protože tam nás čeká level 30 až 35 a to bude zase možná trošku výzva pro Gelvina a zase to bude o něco zajímavější. Takže já vám pro tentokrát děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video z World of Warcraft, no a my se uvidíme zase někdy příště. Tak čau.